V neděli 10. listopadu hraje na Andrově stadionu v 19 hodin Sparta. A tak co? Když fandím Sigmě, tak jdu přeci na Sigmu, ne? Modrým je třeba fandit, aby ty rudé přeci vyprášili za ne. SK Sigma Olomouc, Sparta Praha. Neděle 10. listopadu v 19 hodin. No tak zažij to s námi!